OK, takže zraní tebe Buba, já vás jmenuji svého nového videa. V dnešním videu se hrajeme challenge, že za každý killku budeme mít bundle shopu, protože chci koupit úplně všechny bundly. Ano, jo, já vím. Pokud nechce podpořit, protože jste video bude dost drahý a asi nějaký pom bundle budou rozhodnout možná mezi vás, tak můžete použít za podklej do kód MRBUBA10, kde jsem informal i ten shopu. Mimochodem ve videu bude 4-místný kód, který když mi napíšete na můj Instagram MRBUBA10 a budete mít follow, tak si sama zahraju, minimálně s někým z vás. Takže se dívejte až do konce a najděte ten kód a napište mi ho na Instagram a jdeme na video. Mimochodem, ještě předtím se budete ptát, proč máš Jakube 100 ping. Dost lidí mi vždycky píše, že mám hrozně dobrý ping a že bez toho jenom díky tomu vyhrávám. Tak jsem se rozhodl, že dám teď kont americký server, kde dám 100 ping. A věřte mi, tady vyhrát je extrémně náročný. A s tím, že stále naše challenge probíhá, takže jeden killer má se jeden bundle. Já se snažím dneska cítit na to, abych vykoupil všechny bundly z item shopu. Pala jsem sám minimálně jeden hráč. Jo, jeden jediný asi. Tady se je MK smyčka? Tak super. Come on. Chudák. Chudák týpek, to byl můj první kill mimochodem. A doufám, že ne poslední. Protože ten kill mě mega bavil. Tam je lama. Super, tak za tady ten první kill, když jsme jí dali tady s tou krásnou snow obskou nebo knock obskou zimní, tak první skin, který koupím, nebo se jsme první bundle, bude právě tady s tou knock obs. To je Frozen Legends bundle, tak něco. Jo, tady vidíte, jak jsem ho koupil. Takže super. Má dalších představ ještě 7 bandů, takže určitě dodějte se na video až do konce, protože v průběhu vydáme i kód 4-místnej, který když mi napište na Instagram, tak s jedním z vás si zahraju, takže pokud si chcete zahrát, dodějte se až do konce. A napište mi ten kód hlavně a mějte follow na Instagramu, sakra. Mimochodem tady ten kód platí kdykoliv, můžete mi ho napsat kdykoliv, prostě když ho uvidím a budu mít zrovna čas, tak třeba vás vyberu a zahrajeme si právě s váma. Neříkám, že přímo s váma, ale tady jsme teďka v každém videu, takže dějte se na video až do konce, pokud si chcete zahrát. Tak vytížím tady stěnu, co tady padne? Nic zajímavého. Ok, taky nic zajímavého, ale minimálně tady ten ammo box vezmem. Tak je na čase najít ještě někoho, protože na 100% nevěřím tomu, že jsem sem padal sám a rozhodně jsem ještě minimálně jeden hráč padal. Oho, tam jo, přesně o tom mluvím, kámo, přesně o takovém hráči mluvím. Myslel crack? Kámo, ten týpek musí umřít. Musíš umřít, chlape. Já potřebuji projít. Hele, on popíš vážně takhle shieldy. Kdo ti takhle ušil pít shieldy? Já ne. Tady byl ale ještě jeden, takže na to pozor. Tady ještě někdo. Mimochodem, za ten kill bych si prosil jednu Frozen Red Knightku. Frozen Red Knightka je úplně to, co chci. Tady ještě jeden týpek byl nahoře, ale nevím ho nikde, což je docela nepříjemný. Ale budu na to myslet, že furt někde tady může být a můžu dostat laserka. S dovolením splashe, víc splashů. To ještě by tady mohli padnout splashem. Nice, spadli splashe, super. Já bych jako osobně už tášel někoho, protože máme 2 killy a stále potřebujeme ještě minimálně 6 killů na to, abychom si mohli dovolit koupit všechny bundly. Což je to za náročný a není to úplně málo, jo. Kor, když hrajete na takovém pingu, na kterým hrajete, jo. Pš, to bude rychlopka, neboj, kámo, ale nesmí se hýbat, nevrť se tolik. Dead. Let's go, nádhera. A můžeme pokračovat. Máme krásný loot, teďko máme dost materiálu, máme dost naprosto všeho. A teď je potom perfektní čas na to, abychom šli zkusit zabít někoho dalšího. Protože přece jenom killy budeme potřebovat na 100%, jo? Lidi, killy jsou vždycky potřeba. Tak kde je někdo, hoši, budeme potřebovat nějaký killy. Takže pokud někdo si chce zafajtit, stačí říct, jo? Já jsem tady proto, abych si zafajtil s váma, takže klidně dejte znát. Já nevím, jak to budeme stíhat, protože dochází pomalinku. No, ještě je dost hráč. Tak potřebujeme jednoho hráče, který ho můžeme totálně zničit a sesekat, protože potřebujeme ještě nějaký další bundly. Kámo, tady je build fight. Na tenhle ten build fight se podíváme, protože já osobně miluju build fight, i ty, že jo. A ještě když nejsem účastníkem já, tak je to úplně perfektní. Tak pojď. Nebudeme mě to úplně napínat, prostě půjdeme rovnou do akce, jo. Tady takhle landem, sleduj, bum. Crackley. Mimochodem na tady jsem pingu, teda je extrémně náročně něco takového dělat. Jo, možná to i dokonce vidíte. No, on ještě utekl. Ty jsi posera, kámo. Tak pojďme dolů, hezky. Očividně ten týpek jako moc tady nechtěl fightit. O, kanadhera. Krásná pomoc, děkuju. Bohužel ten kill by se hodil, ale nevadí. Ká. Tak co, kámo? Chceš opravdu fightit? Asi chce, co? Crackley a hodně. A, no co? On má 8 HP, ten člověk má reálně 8. Kámo, ten týpek se furt snaží. Něko respektuju kuráž, ale stop. Čas jít domů, kámo. Jít jí volat domů. No pojďme, letíme pryč. Pustý, kámo, běžte do něj. Vánoce. Vánoční fighty. Let's go, šťastně veselý chlapi. To furt mám jenom 2 killy, kámo. Měl bych sám přidat, měl bych sám vrátit, já vím. Ten kill. Ne, on mi sebral. O, oh, tady je víc lidí. Jo, šťastně veselý, kámo. To je fakt hodně lidí. Let's go, máme náš třetí kill. OK, za tady jsem kill, chci tady jsem bundle, prosím pěkně.
teďka, pojď klidně nahoru, hop, dostal krek. Pojď dolů. Halo? Šel dolů nebo? Ok, nevím naprosto co se stalo, ale vím, že se na něj vyplýval dost materiálu a potřebuji materiály zpátky. Máme furt jenom 3 killy, kámo, doslova musím vykonat skoro všechny killy, aby se něco stalo. Tady okamžitě tady jsem kill musím vzít. Ok, tady jsem kill máme, to je čtvrtý kill. Tady jsem kill, prosím pěkně, tady jsem bundle ten Shadow Series, nebo Shadow Rising, je to hrozně hezký bundle, já ho osobně se mi líbí. Takže ho oceňuju a chci ho. Ale potřebujeme další killy, takže rozhodně se tady nemám zdržovat a jdeme dál. Tohle to není v žádném případě konec. To je začátek, kámo. Tam někdo je, tam někdo je. Tak dáme mu jenom tak 23, ať ví, že prostě tady jsou i jiný hráči. Ok, prosím, ať umře na fall. Let's go! To jsem ani nečekal. Já jsem myslel, že reálně neumře, protože fakt jsem si to myslel. Ono tady to se na amerických serech tolikrát už jsem dal někomu hit za letu a nedostal fall damage, že jo. Bych to nespočítal na prstech jedné ruky. Každopádně náš pátý kill. Za tady jsem kill si nárokuju. Tady jsem novej bundle. Já ho osmě nemám, takže proto mu říkám, že je novej, ale je hrozně cool a berem ho prostě. OK, ale furt určitě musíme pokračovat, kámo. Musíme rozhodně pokračovat, protože stále je přidává strašně moc hráčů a strašně moc bundlů, který musíme otevřít. Třeba ten novej starter pack vypadá hustě, ten bych si chtěl otevřít. Tak jo, kde pak by někdo mohl být, chlapci? OK, tady. Let's go! Kámo, tak tohle by mě naštvalo. Ok, přiznám, tohle bylo hnusný a zákeřný, ale potřebuju ty killy, kámo. Let's go, další kill. Mimochodem, zase jsem tady beru ten starter pack, o kterém jsem už mluvil. To je rozhodně back, který chci. Ještě stále nám chybí Deep Freeze Bundle. Máme dva lidi poslední. Tak je na čase je najít, kámo. Protože jestli chceme vyhrát, tak jestli chceme oba bundly, tak je potřebujeme zabít obě, jo, samozřejmě. Co, hoši, kde pak jste? Tam je dárek. U toho dárku by teoreticky někdo mohl být. Tady by podle mě nikdo není. Tamhle, to je jen plot. Kam taky, kde by mohl takový hráč být, jakoby. Fakt, jakoby přemýšlím, no, protože sám upřímně docela dost nevím, jakože sám nevím asi. Hle. Tak prosím, 100% aim! Kam ten týpek má tak low? Prosím, ať mi nečmají za ten týpek. Ok, mám ten kill, zbývá poslední hráč. Tak jo, teď nebo nikdy, hoši, zbývá, oh shit, tamhle je. Ok, tohle není dobrý nápad. Hodíme si splashe. Musíme do zóny. Prostě poletíme do zóny jako Spider-Man. A potom se uvidí, co uděláme, OK? Protože já nehodlám na tajistou umřít. Na tajistou člověka fakt ne. Tak, jsme v zóně, paráda. Použil pad nebo ne? Kamo, myslete na to, že mám furt ten ping strašný. OK, dostal dobrý damage, dostal dost dobrý. Let's go! Na amerických serverech 8-kilovej win, což znamená jenom jedno, konečně můžeme koupit všechny Fortnite bundle, co jsou v shopu. Já bych jenom lidi chtěl říct, že tady se video stočil asi tak 4 hodiny nebo 5, takže budu rád, když dáte like, jo. Tohle ještě dobrá, jste toho, já vám děkuji za zdenutí, pokud se vám video líbilo, dejte like a odrasenčkám, pokud byste chtěl podpořit, budu rád, když si v shopu dáte můj support creator code, mrbory 9, pokud se mnou chcete zahrát, doufám, že jste viděli kód a napsali mi ho na Instagram a zdenutí čus.